Ta jeho dcera, že? Ta jeho dcera. A tak jak se dostal mezi nás, mezi chlapů, mezi ještě za nějaký takový... A vím, že on... Měl ten výrok, s náma večeře mezi obrami. Něco. Už byla nějaká akce, ale tak už to nebylo. A jak bylo mezi náma obrama, ten mladý. No. Děkuju. A teď je to tady, co bude mít.